Naprosto každý má určitě totálně jinou denní rutinu. A možná jste se mě někdy chtěli zeptat, jakou mám já. Co každý celý den dělám, když stanu z postele. A tak jsem si říkal, že bych možná z tohohle mohl krásně udělat celý vlog. Celý den prostě natočím na kameru přesně tak, jak to mám. A by the way, ten nápad na vlog mě napadl včera v noci v posteli a rozhodl jsem se ho prostě uskutečnit, takže proč ne? Pro ty z vás, co to bude zajímat, tak dneska je pondělí, je to prostě všední den a já s Makinou máme úplně totálně odlišný všední dny oproti víkendu. Třeba například už jenom to, že vo víkendu vstáváme třeba tak kolem tý 8 a ve všední den vstáváme vždycky většinou v 5.30. No ale o tom všem si potom povíme samozřejmě dál ve vlogu. No a nicméně já doufám, že se vám ten vlog bude líbit, pokud jo, hoďte like. Samozřejmě napište do komentářů, jestli byste něco chtěli, něco na ten způsob třeba i někdy v budoucnu. A ještě předtím, než to začneme, budu moc rád, když se mrknete na merch, který máte když tak v popisku videa. A mrkni se na něj. No a my se jdeme už konečně teda do toho vrhnout, přesuneme čas hezky na ráno, protože v tuto chvíli je 7 ráno. No a já jsem úvod k tomu vlogu dělal před 2,5 hodinama. Ok, takže samozřejmě začínáme tím, že momentální chvíli je 5.30, vstáváme s Makinou. Jak si můžete všimnout, vstal jsem vlastně teďko před chviličkou z postele, takže je to i na mě vidět. Venku už je trošku světlo, takže aspoň něco nás probralo. No a proč stáváme takhle brzo? No to z toho důvodu, že Maki jezdí do práce a možná si říkáte, proč stávám já s ní. No, to z toho důvodu, že já ji tam chci hezky doprovodit na nádraží a já aspoň mám budíček z toho důvodu, že já bych jinak potom normálně nevstal. Já se znám, že já bych na 100% vstal až tak kolem tý desátý. Takže za chvilku s Maki dojdeme na nádro, já si koupím nějakou snídaní a pak až přijdu, tak se uvidí, co se bude dít dál. Ok, tak už jsem konečně zpátky, venku byla celkem chladno, tak jsem si vzal mikču, protože 6 stupňů na to, že už je začátek června, děláte si ze mě legraci. Po cestě zpátky jsem si koupil 3 rohlíky, prostě nějaká snídaně bejt musí. Pak já jsem se cítil nejvíc trapně, protože jsem tam platil kartou za 3 rohlíky. Protože já demen jsem si nevzal prostě drobný, že jo, já jsem si prostě vzal jenom mobil. Ale paní byla v pohodě a neměla s tím žádný problém, že zaplatím 10 korun kartou? Jo, je to taky prostě divný zaplatit 10 korun kartou, ale no to už. My jsme v tuhletu chvíli, já teďko půjdu do koupelny, nějak se trošku upravím konečně. Chci se taky voholit, takže úplně pohodička, no a pak si konečně půjdu dát nějakou tu snídaní. Jinak holky naše dělají ty největší kraviny, co tady můžou. Prostě dneska jsou úplně totálně jak z hadích vajec, jak se říká. To je úplně totálně šílený s nima dneska. Furt se dneska tady otravujou, blbnou, je to hrozný. Hlavně tady se přetahou, furt neustává tu bílou botu. Pojďte, tahle ta bota byla mi hrozně oblíbená, jo? A teďko najednou zničení si to oblíbená bota obou dvou, no to chcete. Takže když vezmu bílou botu do ruky, tak hned automaticky si začnou všímat jenom ty boty a prostě jo, jdeme se přetahovat. Ale ne, já jim to hodím, hele. No jo, už začíná boj, nádhera. Boj, který je prostě o tom, že jedna z nich to vezme za ucho, druhá z nich to vezme za něco jinýho, začnou se přetahovat, ne, a Zoe vyhrála, wow, Zoe vyhrála, hned mě už to všímá. Tyjo, jsem docela prokouk, co, oproti tomu, jak jsem byl ráno, ty kráso nevoholenej, neupravenej, nic, tyjo, pe a minák, tyjo. Ale co chci říct, tak v tuhletu chvíli jsem momentálně udělal i zároveň úvod k tomuhletomu vlogu, protože ten jsem natočený ještě dávno neměl, tak jsem se ho teďko natočil, udělal jsem si takový improvizovaný studio trošku, a možná si budete říkat, že proč sakra jsem furt neustále v jedné místnosti. Vlastně když si toho všimnete, tak jako i většinu vlogů natáčím tady, v téhletý místnosti, tady za tuhletou krásnou bílou zdí za mnou. To z toho důvodu, že v téhletý místnosti, kde má momentálně teda Maki počítač, tak tady je ta nejlepší akustika. Je to prostě dost naprd, že u mě v pokoji je úplně totálně šíleně divná akustika, co se týče právě třeba natáčení vlogů a podobně. Takže já nejradši vlogy natáčím právě i v téhletý místnosti a jo, prostě pak je to takový hrozně monotónní, že jsem furt někde jako v jedné místnosti, je to dost naprd. Ale nebojte se, na 100% budu i u sebe dneska, jo, nemusíte se bát. Holky zase dělají úplný kraviny, vidíte tady krásně Miu a Zoe, jak prostě na sebe skáčou, je to úplně totálně šílený. Holky, co tady děláte za kraviny, co? Co děláte za kraviny? A co ty Zoe, co? Co byl dneš? Co? Ježišmarja, prostě mazel. My je hezky nažitli, má se tam úplně krásně umí vyskočit, no prostě šikula. A Zoe tam furt neustále vyskočit neumí a ona je hrozná žádlivka, má bych chtěla furt neustále za ní. Ok, tak už jsme konečně u mě, jak si můžete všimnout, je tady prostě trošku ozvěna, myslím si, že to na 100% i z jiných videí už dávno víte.
No a v tuhle tu chvíli, co já jdu momentálně dělat? Abyste věděli, tak teďko je v tuhle tu chvíli 7 hodin ráno. Pro některý z vás, co třeba i koukáte na toto videjko třeba vo víkendu, tak je dávno ještě půlnoc. Pro mě teda taky vo víkendu, normálka. Ale já v tuhle tu chvíli si dám teda konečně snídaní, konečně se k tomu dostanu. No a potom konečně začnu s natáčením videí, protože mám na dnešek naplánováno, že potřebuju natočit minimálně 3 díly z LEGO Star Wars The Skywalker Saga, konkrétně teda na můj druhý kanál. A pak jsem se ještě dneska chtěl mrknout na Minecraft, ano, na Minecraft po, já nevím, asi po 4-5 měsících. Je to takový hrozně divný, že jsem docela hodně dlouho teďko nenatáčel Minecraft a chtěl bych ho právě teďko natočit. A to z toho důvodu, že do Bedrock edice vyšla edice s Angry Birds. A já bych se na to strašně moc chtěl mrknout, chtěl bych si tu mapu koupit a chtěl bych si ji natočit. Minimálně jedno, dvě videjka bych z toho na 100% chtěl udělat. Takže doufám, že se mi to celý podaří, že to dopadne dobře a jo, já se jdu konečně nasnídat. No a holky už zase hlubnou. Zase se tady tahají o nějaký uzel, který jsem dal Zoe asi tak před 2-3 dny. Já ji ho samozřejmě chci zase sebrat. Prostě čuště na to, oni se prostě o to budou přetahovat. Viď mi jo, a ti to nechce dát, to je hrozný. Tak po rohlíkách nezbylo už ani prd a konečně se jdu teďko vrhnout teda na nějaký to natáčení nějakých videí. Dámo, fakt jako tady je hrozná ozvěna. Teďko to slyším, jak má tady mluvím, to je fakt šílený. Začnu teda dneska tím, že bych natočil teda nějaký to Lego, chtěl bych natočit teda 3 díly, pokud se mi to teda podaří. V tu chvíli, teď jsem se koukal, je 7:50, takže já jsem se, že úplně na pohodu bych to měl stíhat, tak do 9:30. A pokud by se mi teda potom ještě podařilo natočit jedno videjko z Minecraftu z těch Angry Birds, tak bych za to byl úplně mega rád, ale těžko říct, no, uvidím, jestli to budu stíhat. Tak je možné, že se na to vykašlu a že bych to natočil až zítra ráno, protože je možné, že to stíhat už dneska nebudu. Možná si říkáte, jak jako, že nebudeš stíhat, do hájetík budeš mít teprve 9:30. No, já vám hned řeknu proč. Já to mám takhle úplně totálně nastavený, že ráno si natočím nějaký videjka, tak do tý 10:00, do 9:30, abych měl ně všechno natočený. A od těch 10:00 cca začínám stříhat. A jakož vím, že mě trvá hrozně moc dlouho, než se stříhám třeba například Robloxový video, to by to třeba trvá tak kolem 2-2,5 hodin, tak si vemte, že jsem potom už nějaký těch 12:30, potom k tomu krásně připočtěte oběd, takže dejme tomu tak do 1:30 máme hezky vystaráno, no a potom začínám uploadovat, dělám ještě miniatury a jsem rád, když to stíhám hezky do 4 hodin odpoledne, což už jak víte na 100%, tak ve 4 hodiny většinou vydávám všechny videjka, takže to je ono, no. Nicméně, ale já to teďko nebudu zdržovat, já se jdu vrhnout konečně na to Lego a se mi teda podaří natočit všechny 3 díly a to mi vlastně připomíná, že to jsou vlastně poslední 3 díly, který z této hry asi nejspíš budu natáčet, teda pokud teda ještě potom nebudu natáčet jeden speciální díl, který mám v plánu, ale o tom vám řeknu ještě tak až po tomhle tom, co to když tak natočím, jestli to teda má smysl nebo ne, no uvidíme. Tak nice, mám to natočený, super, dotočil jsem teda teďko kompletně celý LEGO Star Wars, nakonec jsem natočil 4 díly, protože jsem to nakonec špatně vypočítal, já jsem si myslel, že tu celou sérii dotočím do 3 dílů, ale natočil jsem to nakonec do 4 dílů, protože by mi tam 2 levely přebejvaly. Nicméně co teď, v tuhletu chvíli je 11:10, takže mám teďko v tuhletu chvíli v plánu teďko se stříhat videjko na Roblox, abych měl hezky na Roblox hotový video. Jinak by the way, co se týče toho Minecraftu, tak ten Minecraft jsem nakonec nestihnul už natočit, protože mi to fakt trvalo hodně dlouho to natočit to Lego. Ale hlavní je, že mám tyto Lego celý kompletně dotočený, pak mám ještě v plánu natočit jakoby jeden díl z Lega, ale to dneska řešit nebudu, třeba za 2-3 dny a mám to v klidu. Nicméně, ale já teďko v tu chvíli jdu teda se stříhat videjko na Roblox, ať to mám pořešený a ať tady nestresu, protože to bude na 100% zase trvat strašnou dobu. OK, je to pořešený, mám udělaný video. Nakonec to nebylo tak dlouhý, trvalo mi to, dejme tomu nějakou 1:10. Sestříhal jsem si videjko z Botclashe, který teďko bude vycházet dneska na Robloxu. Tady už můžete krásně vidět, jak se to hezky rendruje. No a v tuhletu chvíli je nějakých 12:19, což znamená to, že já v tuhletu chvíli si asi půjdu udělat nějaký oběd. Přece jenom 20 minut mám teďko, než se mi samozřejmě vyrendruje videjko. Nebo přemýšlím nad tím, že možná půjdu sestříhat video ještě makině. No nějak to prostě budu muset dát teďko dohromady. Abyste věděli, co mě ještě v tuto chvíli jakoby ještě dneska čeká, tak ještě minimálně musím teda sestříhat videjko makině. Udělat samozřejmě miniatury, konkrétně 3, protože v tuto chvíli dneska vydávám 3 videjka, 2 ode mě a jednou makiny, že jo. Vydat potom musím ty videa a ještě bych jednu věc dneska chtěl
chtěl udělat, a to konkrétně vyčistit morčata, který mám momentálně tamhle za sebou, teda před sebou, pardon. A musím je vyčistit jako jenom, jako ne úplně, ale zlehka, chci vyměnit bedínky, trošku je zamect a pak ještě musím dneska volat. Jo, volat musím na celkem docela dost míst. Potřebuji zavolat na provajdra od internetu, jestli je všechno v pohodě, a musím s ním pořešit, už začít trošičku řešit to, i jaký internet bychom možná měli, když tak do budoucna do baráku. Pak musím zavolat na vodovod, jestli už to teda nějak začneme řešit nebo ne. A zároveň musím zavolat ještě na ČES, abychom zase pořešili ještě elektřinu. I když už to už máme jako plus minus vyřešený, jenom nějaký blbůstky dohromady ještě musím nějak dát. A by the way, jo, bavím se teďko v tu chvíli o tom vodovodu, elektřině, internetu, o našem baráku, o kterém samozřejmě budeme dělat i nějaký videjka, ale v tuhletu chvíli určitě ne. Počkejte si na to, tak dejme tomu 2-3-4 měsíce a nějaký to videjko o tom našem baráčku už konečně půjde ven. Protože za ty 4 měsíce už by se to mělo konečně všechno řešit. Mám teď na mysli stavbu baráku, jo, takže za chviličku už je to tady. No nic, já jdu asi sestříhat videjko Makině a potom si teda udělám oběd a snad to nějak dám dohromady. Tak OK, video od Maky už je taky vyřešený, tady se to krásně se rendruje. A teď už jediná věc, konečně si jdu dát jídlo. A já jsem furt nevěděl, co si udělám k jídlu, a teď už mě to docvaklo, lidi. Já jsem si vzpomněl, že včera jsme si s Makinou dávali pizzu, a jsme si ji nechali dovést sem. Akorát jsme ji teda nedojedli kompletně celou. A co to znamená? No jasný, já si dám skýčku tu druhou polovinu, protože oni tady dělají hrozně obří, myslím, že 40, pokud si to pamatuju dobře. Myslím jako 40 centiáků velikost, jo. No a prostě ani já, ani Maky nejsme schopní prostě celou pizzu sníst najednou, takže my si to vždycky necháváme, že jako na půlku, a pak tu druhou půlku sníme třeba druhý den. Takže já si jdu lidi teďko dát pořádnou pizzu a potom, no, vůbec ještě nevím, co budu dělat. Holky už taky teďko dojídají, protože oni dostali větší obídek, co jí teda dostává klasika, třikrát denně, že jo? A Mia nejedla ráno, no tak jsme jí prostě dali až momentálně tečko. Věď Miunko, je to dobrý, no jo. No a voila, tady mám pizzu já. OK, miniatury mám za sebou. A v tuto chvíli už jsou skoro 3 hodiny a přiznám se, ještě spousta věcí mi chybí. Nemám ještě vyčištěný morčata, ještě jsem nikam nevolal. A navíc tečko na mě úplně totálně padla strašná únava, nevím z čeho to je. Jestli to je tím, že třeba nevím, kolem 5. hodiny by prej tady mělo asi jako pršet, tak jako jestli jako už jsem na to jako nějak psychicky připravu, nebo já nevím. Ale prostě úplně totálně na mě jako fakt jako, že padla hrozná únava a vůbec už jako nejsem nějak extra moc schopnej co dělat. A zároveň holky se tady zase začnou rvát, že úplně Takže asi teď to vidím na to, že momentální chvíli budu muset asi jako obvolat všechno to, co jsem obvolat dneska chtěl. Prostě abych to všechno stíhal do nějakých těch 4, protože fakt jako po 4. hodině se vám už jako fakt nikam volat nechce, protože většinou už mají pak zavřeno. No a pak se vrhnu na morčata, abych to měl všechno vyřešený a jo, asi už budu mít hotovo dneska všechno. Teda alespoň já proto doufám. Tak držte mi palce, ať to obvolávání mám co nejkratší, protože jestli to zase bude na půl roku, tak ty kráso dneska už nic neudělám. Tak jsem prej asi všechno obvolal, i když teda furt neustále přemýšlím nad tím, jestli jsem na něco nezapomněl. Na elektřinu jsem volal, na vodu jsem volal, na internet jsem volal. A normálně si říkám, že jestli jsem náhodou něco nezapomněl, normálně si říkám, že si asi podívám na to video, co jsem tak před půl hodinou natáčel, kde jsem vlastně říkal, kam všude jako mám volat. Ale ne, no pokud jsem na něco zapomněl, tak zavolám zítra, no, že má taky se nic nestane, ale už bych to taky chtěl mít všechno takhle z krku, že jo. Ale teďko momentálně půjdu teda na čištění morčat. Podívám se nějaký timelapse, abyste viděli aspoň z tohohle dnešního vlogu, aspoň něco, jak tady fakt jakože reálně dělám, protože jsem si vědomý, že tenhle ten vlog si na jednu stranu říkám, že není zas tak a nějak extra záživnej, z toho důvodu, že fakt jako většinu věcí vám jako nějak ani extra ukázat nemůžu, když prostě tady stříhám nebo natáčím, tak logicky to natáčení potom uvidíte. Stříhání, to na tom fakt jako reálně nevím, co bych vám na tom ukázal, prostě timelapse hodinovej nebo já nevím, ale třeba jako tady to čištění těch morčat aspoň teďko reálně jako vidět můžete, takže jo, to vám aspoň ukážu. Co konkrétně teda budu dělat, tak musím jim vyměnit vaničky, ve kterých mají vlastně asan, což je takový papír stvrzenej, nebo stvrzenej, to není to správný slovo, vlastně jakoby stlačený papír. Kočkolice tomu taky hodně často říká.
No a do toho prostě čůraj, kaděj a všechno možný, takže já jim to musím vyměnit. Trošku je i zametu, protože oni sem tam jako fakt jako mají občas i bordel sami od sebe, protože to prostě tam i sami jako nedělají. Hlavně teda Dipper, který je tady nahoře. Tam dole je Rexík, takže takhle já aspoň musím uklidit, samozřejmě rovnou odpadák hodím do koše a přemýšlím nad tím, že potom možná už mám dneska úplně kompletně všechno hotové, to co jsem chtěl dneska dělat. Což na jednu stranu já si říkám, jo, konečně budu mít aspoň dneska chvilku klidu. A mám strašnou chuť si ty krása potom lehnout na gauč a dneska už jako nic moc nedělat, protože jsem takovej fakt jakože hodně utahaný, nevím co to se mnou je. No ale nic, jdem se konečně vrhnout ty morčata a jdem na to. OK, mám teda kompletně všechno hotový, jak jste viděli, morčata jsem krásně vyčistil a jelikož mám na kameře momentálně 1% baterky, tak tady i lodi vlog krásně ukončím. Tohle je vlastně konec mýho dne v podstatě takovýho, protože dneska už jakože asi nic dělat nebudu. Je cca půl pátý a jo, prostě dneska už na plánu nic nemám. Maximálně tak akorát, že si sednu za počítač, něco si zahraju, ale to je tak všechno. Po případě ještě možná s makinou třeba kouknu nějaký seriál, ale to je tak nějak jakože všechno. Takže doufám, že se vám vlog líbil, pokud jo, určitě hoďte like, napište mi ještě tak do komentářů, jaký další vlog byste třeba nějaký podobnej chtěli a uvidíme se, když tak někdy příště. Zatím, čus!